Dobrý den. Stavíte své pomocí a přitom chcete dům bez kompromisů podle standardu staveb třetího tisíciletí? Máte pozemek, projekt a chcete se pustit do stavby svého rodinného domu. Jak? To právě na více než 50 stranách řeší příručka Návod na stavbu E4 domu své pomocí, kterou si můžete stáhnout na webových stránkách e4dom.cz, a to zdarma. S touto příručkou, kterou připravila společnost Wienerberger ve spolupráci s portálem svépomocí.cz, to není nic nemožného. Zvláště, když k ní patří velkorysá podpora. O té už vám řekne víc Pavel Tesárek, který je tady se mnou u vzorového E4 domu své pomocí v Roztoklateku Prahy. Děkuji, Dané, za úvod, je to přesně tak. Pojďme proto nahlédnout do obsahu zmíněné publikace. Tato příručka obsahuje 10 přehledných kapitol od založení zdiva až po střechu a vnitřní příčky u cihlového rodinného domu. Celá příručka vychází převážně z této stavby, na které se nacházíme, a jak je vidět, tak hrubá stavba dopadla úspěšně a my už se dnes věnujeme realizaci sádrokartonů. Každá kapitola obsahuje fotografie a QR kódy s odkazy na videonávody s podrobnými pracovními postupy. Vše jsem se pro vás snažil popsat co nejvíce srozumitelně, aby to pochopil opravdu každý stavebník. A pokud si i přesto na něco netroufáte, jako například na pokládku střešního pláště, tak doporučuji nechat realizaci specializovaným odborníkům. Ostatně není nic jednoduššího, než se přesvědčit. Příručku si můžete zdarma stáhnout z webu e4dom.cz. Rád bych doplnil, že je samozřejmě pamatováno na všechny detaily, od potřebných pomůcek a materiálu až po speciální úkony, jako je například dokonalé zaměřování. A jelikož na tomto návodu pracovali největší odborníci z oboru, tak se můžete spolehnout, že jsou tu jen ověřené postupy. Také můžete využít služby, které poskytuje Wienerberger, například založení první řady obvodového zdiva či odbornou konzultaci s našimi technickými poradci, které máme po celé České republice. Samotný program Wienerberger E4 Dům nabízí mnoho výhod pro své pomocníky, kteří mohou využít například certifikované E4 projektanty či slevy na stavební materiál. Pavle, je ještě něco, co stojí za zmínku u této příručky? Chtěl bych už jen zdůraznit, aby své pomocníci dbali na kvalitu provádění všech detailů v projektu, které mohou v budoucnu uspořit náklady, a to jak na případné opravy, tak především po celou dobu užívání, jako například u energií potřebných pro provoz domu. Děkuji Pavlovi za skvělou radu a my přejeme všem stavebníkům úspěšnou výstavbu jejich vysněného domu. Mějte se pěkně a ať se vám daří.